Dobrý den, vítejte u druhého videa, které je věnované představení programu Tepelná technika 2D. V tomto videu si představíme zadávání materiálů a okrajových podmínek. Pokud chceme zadávat materiály do našeho detailu, tak tomu slouží menu materiály, ikonka štětečku. Já v rámci zrychlení této prezentace již mám téměř všechny materiály tady připraveny a chybí mi zadat pouze materiál tepelné izolace. Přidání materiálu provedu pomocí tlačítka Přidat další a můžu buď použít pomocné výpočty nebo katalog. Takže v tuhle chvíli já použiju katalog a vyhledám materiál tepelné izolace z EPS 70 pomocí fulltextového vyhledávání. Vložím ho do zadání. Vidím, že se mi automaticky vyplnily pole pro tepelnou vodivost a faktor difuzního odporu, které případně můžu upravit pomocným výpočtem nebo přepsat ručně. Třetí pole, které tady mám, je možnost zadání vnitřních tepelných zdrojů. V případě, že bych měl anizotropní materiály, to znamená materiály, které mají různé vlastnosti v odlišných směrech, můžu tady aktivovat volbu X lomeno Y. A můžu zadat pro směr X a Y rozdílné vlastnosti. To není případ té tepelné izolace z EPS, takže ponechám jednotné parametry. Můžu změnit barvu materiálu pro zobrazení v detailu, kde si tady můžu vybrat libovolnou barvu. Přiřazení materiálu k detailu potom probíhá kliknutím na ikonku štětečku v daném řádku materiálu. Když kliknu na štěteček, tak na pozadí zadávání detailů už můžu přímo vyklikávat modely, kterým se má ten materiál přiřadit. Takže takhle velmi rychle můžu přiřadit materiály celému detailu. Přiřadím izonosní, který mi tady tvoří přerušení tepelného mostu mezi interiérem a exteriérem. Přidám betonové mazaniny do podlahy a na balkón. Přidám železobetonovou stropní desku a balkonovou konzoli a nosnou konstrukci sporobetonových párnic. Takže v tuto chvíli velmi rychle mám definovány veškeré materiály v mém detailu. Pokud bych chtěl provést kontrolu zadání materiálu, tak v menu materiály ve spodní části mám možnost si nahradit výchozí barvy s obrazením podle hodnot tepelné vodivosti, kdy v barevné stupnici od bílé do červené vidím materiály, které mají největší a nejmenší tepelnou vodivost. Stejně tak to můžu udělat v případě faktoru difuzního odporu. Nebo můžu ještě si jednotlivé materiály, jejich zobrazení vypínat, abych si zkontroloval, zda mám všechny materiály správně přiřazeny. Ve chvíli, kdy máme přiřazeny materiály, můžeme přejít k zadání okrajových podmínek. Okrajové podmínky můžu definovat v části menu okrajové podmínky, kde samostatně musím zadefinovat vnitřní a vnější. Novou okrajovou podmínku přidám tlačítkem Přidat další a v případě okrajových podmínek doporučuji vždy použít průvodce pro okrajové podmínky, které vyvolám tímto oranžovým tlačítkem. V průvodci si můžu načíst výchozí okrajové podmínky z katalogu, nebo jen například posuzovat obytné místnosti, obývací pokoj, tam použít okrajovou podmínku, zvolím si druh budovy a že je po roce 95, způsob vytápění je radiátory ústředního vytápění, tím se mi automaticky stanoví přirážka na vyrovnání rozdílu mezi vnitřní teplotou vzduchu a průměrnou teplotou okolních ploch a musím zvolit účel výpočtu. To je velmi důležitá volba, protože podle účelu výpočtu se mi nastaví odpory při přestupu tepla buď pro výpočet teplotního faktoru nebo pro výpočet lineárního činitele prostupu tepla. Nás v první řadě bude zajímat teplotní faktor, to znamená povrchové teploty, to je zvolím první volbu, typ konstrukce, stavební konstrukce a směr tepelného toku, v tuto chvíli prostěnu vodorovný. Můžu se podívat, že v případě toho teplotního faktoru směr tepelného toku mi u vnitřních okrajových podmínek nerozhoduje o velikosti toho odporu při přestupu tepla. Takže v tuto chvíli mám vyplněny všechny volby a mám zadanou okrajovou podmínku pro interiér, které můžu opět změnit barvu pro větší přehlednost.
Takže okrajovou podmínku mohu přiřadit cestě modelu tím, že aktivuju funkci štětečku, vyberu model a vyberu cestu. Takže takhle poklikám jednotlivé cesty, které mám v detailu, kterým chci přiřadit okrajové podmínky. Mám zadefinovaný interiér, můžu přidat další okrajovou podmínku pro nějaký nevytápěný prostor, který mám tady dole. Takže opět použiju průvodce, použiju hodnoty z ČSM pro různé místnosti chráněné proti mrazu a po roce 1995 temperovány ústředním vytápěním pro teplotní faktor vnitřního povrchu stavební konstrukce vodorovný tepelný tok. Dám uložit, změním barvu na zelenou, abych odlišil ty dvě pokrajové podmínky v mém detailu a opět přiřadím jednotlivým cestám modelu. Poslední, co mi zbývá, je zadat okrajovou podmínku pro exteriér. Opět tlačítkem přidat další. Použiju průvodce z katalogu. Si zvolím například České Budějovice. Dám použít okrajovou podmínku, uložit. Změním si barvu například na modrou, která je taková typická pro vnější okrajové podmínky. A opět přiřadím jednotlivým cestám mé modelu. Cest nám zbývá. Budeme mít hotovo. Stejně jako v případě materiálu, mám tady k dispozici kontrolní zobrazení, kde si můžu zobrazit klíč barev podle vnitřní teploty, podle teploty, odporu při přestupu tepla a podobně. A můžu si zapínat a vypínat zobrazení výplní. Standardně tato volba vyplá, abych měl větší přehlednost pro zadávání těch okrajových podmínek. V tuto chvíli máme náš detail připravený pro výpočet, který si ukážeme na dalším videu.